Strana 21. Cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si. Počítačové viry z nenadání zautočily na počítače. Napadeno bylo celkem 936 251 počítačů. Z tohoto množství nebylo pouze 126 370 počítačů chráněno žádným antivirovým programem, všechny nechráněné počítače byly poškozeny. Poškozeno bylo i 36 546 počítačů, které sice antivirovou ochranu měly, ale slabou. Tak, tady by to asi chtělo nějaký zápis. Ale mně se vůbec nechce do takového klasického zápisu, když si něco budu vypisovat. Ale já bych si to raději znázornil na nějaké takové o se nějaké přímce. Takže tady daleko lépe uvidím, kolik bylo všech těch počítačů. Takže tohle to je množství počítačů a v našem případě to je informace tady nahoře 936 251. Tak. A teďka z tohoto množství, to znamená, že z této čáry musím kousek ukrojit tak asi takhle. A to jsou počítače, které, které chra, žádnou antivirovou ochranu. Takže to je 126 370 a nemají antivirovou ochranu, tak já si takhle škrtnu Ačko, že nemají antivirus. Všechny nechráněné počítače, tak to jsou tyhle ty, byly poškozeny. Tak já si k tomu napíšu P jako poškozeny. Tak, a co dál? Poškozeno bylo i 36 546 počítačů, takže tady tenhle ten zbytek, tady to hodně. Antivirus mělo nainstalovaný, ale přesto nějakých 36 000, takže to je tohleto, ještě si to tady trošku jakhle zvýrazním, přesto bylo poškozeno. 36 546, tak to je tahle ta informace. Tak a napíši si k tomu to jako poškozeno. Dobrý. Tak v tomhle se trošku víc vyznám. Ačko. Kolik počítačů bylo chráněno antivirovým programem? A to už jsem tady vlastně říkal v té úvaze. Tohle jsou všechny počítače od samcať až po samcať. Tohle jsou ty nechráněné, tak 126 370 a tohle je ten zbytek, který byl chráněn. Takže když od všech počítačů uberu tohleto, tak získám tedy ten zbytek. Tenhle rozdíl. Takže 936 251 a ubírám z toho tady to, co znám, minus 126 370. Přivolávám si pravítko, potrhávám krásně přímou čárou. A pravítko dávám pryč a počítám. 0, a kolik je 1, 1, 7, a kolik je 5, nejde 15, počítal jsem si desítku, to je 8, vracím, takže to je dohromady 4. A kolik je 2, nejde 12, tak to bychom měli 8, vracím, to je 7, a do 6 nic, ale do 16, 9 vracím 3 a kolik je 3? 0, 1 a kolik je 9? 8. Takže 809 881 počítač mělo nainstalovaný antivirus. Jsem dobrý. Jo, ano. Tak a jedeme dál. Kolik počítačů celkem bylo poškozeno? Tak, to jsou tady ty Pčka. To jsou ty, které nemělo antivirus a ty, které měli nějaký špatný program. Takže B. -čko. 126 370. Napište si to pod sebe taky. A teď pozor, 36 000, 10 000 pod 10 000. Že jo? 36 tisíc kolik? 500, já jsem si to tady nadrbal. 546, no, vy si to vždycky napíšte trošku čitelněji. Tak pravý tečko tentokrát přiskočilo přesně kam mělo. Potrháváme a chceme tady tohleto dohromady. Tohle to dohromady chceme. Tak, čili sčítáme. Tady vepředu není nic napsáno 6 plus 0. 6, tohle to je 4, plus 7, 11, jednu napíšeme, jedničku přičteme, nebo desítku k vyššímu řádu, 6 plus 3, 9, 12, jednička, 4, 6, 1, takže, že, vyšlo vám to taky? 162 916, skvělý. Tak a teďka kolik počítačů celkem bylo úspěšně odchráněno? Hu, jak to vypočítáme? To je vlastně to je tohleto tady, tato část to počítačově přežila. No to můžu udělat tak, že vlastně od všech počítačů odečtu ty poškozené. Takže 936 251 minus 162 916. Tak, podtrhnu, ale tentokrát to počítat nebudu. Chvíli, přerušte video a vypočítejte. Počítali? Nečekali jste jenom, než to ukážu? Tak fajn. Hele, a tady máme vlastně ještě jeden, jedno možné řešení. Takže výsledek 773 335 počítačů bylo ochráněno a tady se to vlastně odečítá ve dvou fázích, nejdřív ty poškozené a potom ty bez antivirus a tady s tím antivirem, ale s špatným programem. A my jsme to udělali ještě chytřeji, my jsme tohle to už nepočítali, počítali jsme to tady, takže jsme to použili a odečetli jsme to najednou. To jsme byli dobří. Takže fajn, já si myslím, že na téhle té, slovní úloze jste si hodně procvičili písemné sčítání a odčítání a jenom takové ponaučení. No, podívejte se, kolik těch počítačů přežilo napadení nějakým počítačovým věrem, když mělo nainstalovanou dobrou počítačovou ochranu. Takže prosím vás, chraňte svoje počítače.